Počítače a lidi mají paměť a měli by si tedy pamatovat. Za tím účelem jsme Minivac vybavili paměťovými okruhy. Zde máme jednoduchou reprezentaci tří bitové paměti. Zapojena jsou tři relé, každé z nich představuje jeden paměťový bit. Obsah paměti se zobrazuje na těchto třech žárovičkách a šest tlačítek je zapojeno po dvojicích. Dvojice ovládá jeden bit, jedno tlačítko schazuje obsah bitu do nuly a druhé tlačítko jej nahazuje do jedničky. Další bit tlačítko nuluje a nahazuje do jedničky a třetí bit tlačítko nuluje a nahazuje do jedničky. Máme všechny bity vynulovány a při nahození do jedničky si relé stav naposledy na bit poslaný pamatuje. Pokud bity vynulujeme, zůstávají v nule. Nahodíme, schodíme, schodíme, nahodíme, schodíme, nahodíme. Paměť pochopitelně nepřežije vypnutí počítače. Takže při vypnutí proudu počítač zapomíná.